První zastávka Shenzhen. Nastupující vůdce komunistické strany Číny Xi Jinping je v kvantungské provincii. Siova cesta na jih je především symbolická. Podle mnohých se snaží navázat na více než 20 let starou cestu Deng Xiaopinga. Siova návštěva kvantungu má u veřejnosti vyvolat obraz reformátora. Snaží se navázat na známou cestu Deng Xiaopinga z roku 1992. Ten tehdy už jako odcházející politik zahájil ekonomické reformy, které ale nebyly následovány reformami politického systému. Siova cesta do kvantungské provincie je vůbec první oficiální cestou v jeho nové funkci. Podobnost s Tengovou cestou na jih z roku 1992 je nepřehlédnutelná, ať už jde o malý autobus, kterým cestuje, nebo o slavnostní vysazování stromů. Stejně jako kdysi Teng, vydal se i Si na cestu v době, kdy komunistická strana čelí pro ně nepříjemným politickým a celospolečenským problémům. Tengovou odpovědí bylo před 20 lety otevření ekonomiky a silný důraz na ekonomický růst. Ovšem za jedné podmínky, a sice, že komunistická strana zůstane jedinou a nejvyšší mocenskou silou v zemi. Podle bývalého profesora George Mason University Chang Tianlianga je ovšem výsledkem tohoto polovičatého řešení dnešní situace, ve které si politický systém není schopen poradit s problémy, které sebou ekonomická reforma přinesla. Prostě to nefunguje. Každému je dnes jasné, že pokud se Xi Jinping vydá Tengovou cestou, dostane se jen do další bezvýchodné situace. V pondělí si promluvil k místním podnikatelům a pohlavárům. Podle státní televize CCTV měl hovořit především o nových ekonomických výzvách. Také měl zdůraznit nutnost prohloubení tržních principů čínské ekonomiky. Demokratický aktivista Wang Peiling, nyní žijící v exilu v USA, říká, že čínský režim tančí podle své vlastní písničky. Strana uvěřila své vlastní lži. Chce sice otevírat ekonomiku, ale přitom se snaží zachovat starý systém moci. Přesně v to doufá, snaží se tančit a přitom si nesundali své vlastní okovy. Provincie Kvantung patřila po zavedení reform k nejrychleji se rozvíjejícím. Siův otec Si Chung-sy zde na přelomu 70. a 80. let byl mimo jiné guvernérem. Během své vlády se snažil u Deng Xiaopinga prosadit větší liberalizaci regionu.